Dámy a pánové, já vás zdravím u novýho videa. Já jsem za kamerou a tohle je Kuba. To bude dnešní hlavní aktér dnešního videa. A co se děje? Budeme stavět nový počítač. No, já vám to všechno dám do prostřihu. Počítač to je... Radši říkám low budget rozpočet. Nevím, jaký na to má názor Kuba. Budget umíme ještě větší, ale vzhledem k tomu, že jsme měli nižší, tak jsme se snažili podle toho... Já vlastně ani nevím, za jakou výslednou částku tam jsme ve výsledku. Já taky ne. Aha, ale budeme říkat něco kolem 30 tisíc asi max. Do 30 si myslím, že jsme se určitě. Tak. No a já vám to, my to samozřejmě streamujeme na Twitch, takže pokud jste součástí videa i Twitche, tak moc děkuju. A já vám to tady budu různě potáčet a když by k tomu Kuba vždycky chtěl něco říct, tak vám natočím i zvuk. Teď jsem si všiml, že nemám nasazený mikrofon, ale to je jedno, funguje to. A takhle to prostě bude, no. Já tomu vůbec nerozumím, Kuba tomu rozumí a proto je dneska tady, jdeme na to. To je něco, jako když si poskládáš sání se škrtící klapkou a se vším venku a pak to tam teprve mrdneš. Ano, ano, přesně tak. Tak. Takže. Tohle je základová deska teda. Ano, přesně tak. Je tu kabel. Jsou tady kablíky na propojení pevného disku nebo SSDčka z této velikosti nebo trošku menšího. Je tady plíšek dozadu počítače, nějaký vývodový. Ano, ano. Jsou tady, no ty kokso, tak to ztratíme, totálně miniaturní dva šrovky. To je na zaeditování tajemstvou malinkýho SSDčka, toho rychlého SSDčka do desky, to budeme určitě potřebovat jeden. Manuál Češi nečtou, nebo čtou? Občas je potřeba. Dobře, tak když tak je tady. Buď papírový nebo elektronický podobě, ale když něco nemůžeš najít, jako třeba jak tam patří paměti, protože občas se to mění do kterého slotu, tak si podíváš. Kam jdou, tam jdou, ne? Jo, oni jako špatně nemůžou jít, ale bys tam dal do správný hrady, víš? Jinak, dámy a pánové, to jsou moje předčasní Vánoce, kdyby vás to zajímalo, jo. Ale pájo, to neznamená, že nic nebudeš kupovat pro Rybíka. Ježíšek určitě něco přinese, jo. To je hezký. Tak polož si to normálně přímo na ten. A to ale vím, že všude jako je velký průser, že to lidi nějakou pastičku a moc jí tam dávají, málo jí tam dávají. Pastu jsem nevzal. To je ale blbý docela. Pasta by měla být u chladiče teoreticky. We'll be right back.
Ještě kousek. Pojď. A pak máme ještě druhou. A to necháme až potom. Že má nastaveno maximální teplotu asi na 75, a když to přesahneš přes 75, tak pak padají ovladače, nebo padá celá grafika. Takže jsem došel k tomu, jestli si upravil křivku větráku, sice to strašně hučí, ale dokáže to ukladit i na vyšší takty. A nepadá to už potom. Vy to nevidíte, ale mačká, no? Já to zmáčknu. Zmáčkni to. Bojíš se? Ne, proč bych se bál? Já vím, co se stane, ale zmáčkni to. Já když na autě třeba udělám rozvody, tak půl hodiny přemýšlím, jestli mám startovat nebo ne. Já jsem to minulý pondělí to samý, no? Já to mačkám. No mačkej. Ty jsi zapnul zdroj, sakra. Já jsem se těšil, že jsi ten zdroj nezapnul. To jsem s tebou vyjebal. Svítí to a uvidíme, jestli to bude něco ukazovat, no? Zatím to moc nevypadá. Nějaký iskry, ne? Ono svítí i to vodní chlazeň? Mazec. Jako to logo. Jo, to je krásné. To je úplně úžasný. To je pěkný. To je úžasný. Tak dámy a pánové, my jsme také v fázi, že jsme teďka asi 2 hodinky nic netočili, protože se instalovali Windowsy a instalovali se Steamesy a Discordy a tuhle si kokotiny. Počítač běží jak má, teďka ještě potřeba zazálohovat veškeré věci z tohohle počítače s tím, že tam potřebuji přesunout nějaký projekty ze střídacího programu a tak, který jsou buď to nedokončený, nebo jsem nějakým způsobem upsaný k tomu, že je musím mít po dobu x let a podobně. No a já už si potom tady bez Kuby udělám to, že si sem přehodím ještě harddisk jeden z toho starého počítače, zbytek harddisku se bude vyhazovat na půdu. A vypadá to, že to šlape. Ty jsi udělal nějaký test nebo něco, jestli je to všechno? Budeme dělat ještě. Tak to si možná ještě ukážem. Mně se hrozně líbí RGB věcičky. Já mám to ještě ukázat. Počkej, vlastně ne, tady ne, už ne, to už můžem tady, jo. Jinak jako Kuba mi říkal, že takovýhle věci se už nedělají ani u počítačů, stejně jako u aut, ale u aut jsem z toho vyrost a u počítačů je to pro mě novinka. Hele jo, tady máte takový program a tady si takhle můžete všechno dělat. Tady třeba takhle. Uj. Knajnajder. Počkej, musí ještě červený. Červený. Ještě víc červený. Jo. Hele. Jo. A tam taky. Jo. Hustý. Já nemám co k tomu říct. Jako, víš co, já nevím, proč jsme nekoupili fakt ten nejmenší procesor a tuto, ale prostě čím víc RGB, tím větší radost. Máme jednoho takového kamaráda, který si chtěl koupit vodní chlazení, takovýhle podobný, hlavně, aby to mělo RGBčko. No, já mu rozumím. Jinak je to fakt pěkný, kdybychom to, tadyhle jsme samozřejmě nezapomněli nalepit detailíček kv. A jak říkal Kuba, ještě uděláme tady nějaký test. Teďka se tady něco kupuje, tady se něco instaluje asi a to, ale funguje to. No a já vám pak ukážu kompletní rozpočet, seznam, všechno a uděláme si nějaký shrnutí.
Tak dámy a pánové, my už máme počítač poskládaný, už je druhý den, já jsem ještě ze starého počítače přendával asi 5 terabajtů dat, přehodoval jsem dneska ještě jeden hard disk do nového počítače, celý jsem si to tady přeskládal, pokusil jsem se udělat nějaký cable management, myslím si, že je to docela dobrý, čumíme tam asi 2 kabely, tak ty se ještě schovaj. Ale to ještě nechám na díl, protože nevím, co tady ještě bude. Celý jsem si to zase trošičku přeskládal, protože změna je život. A vy se můžete na veškeré ty komponenty detailně podívat v seznamu, v popisku videa. Přes si myslím, že je blbost, aby jsem tady jednotlivě nějak něco vysvětloval. Jenom na streamu bylo hrozně připomínek, proč dáváme do nový počítačové sestavy tuhle grafickou kartu. Je to z toho důvodu, že já grafickou kartu prakticky nevyužívám. Všechny editační grafické softwary, které používám, využívají procesor, čili procesor je prakticky polovina částky celého počítače, tam se zainvestovalo nejvíc, grafika je až ta druhořadá záležitost, ale i přesto jsem si tady zkoušel třeba Contra nebo Zaklínače na plný detaily Dirty, už jsem si zkusil a jede to všechno na full, jede to krásně, všechno je nad 60 fps, takže mi se to docela líbí. Ale zkusil jsem teďka už je edituju video, funguje to krásně, ještě tady řeším jednu věc, jestli není něco špatně, ale jako editační program se neseká, funguje to pěkně, na 4Kčkový video, bez cache, bez všeho, jede to super, ale všiml jsem si, že i přesto, že ten program jako nepracuje, nemá zrovna nic, co by dělal, tak mi využívá procesor furt na 70%, takže uvidíme, jestli je to nějaká chyba, nebo to takhle ten program má ošéfovaný, abyste si ten program prostě vás to nutilo jakoby si zakoupit, přičemž já teďka to nutkání nemám, protože 4Kčkový video tady stříhám jako obyčejný nějaký Full HDčko, možná ještě Full HDčko si mi taky občas seklo při tom střihu a tohle se mi neseká vůbec. Takže paráda, plus je to ještě kombinace záběru z GoPro, plus z téhle bezrcadlovky, zkouším to co nejvíc zatížit, mám u toho otevřených asi dalších 12 oken v Chromu, ramky to berou úplně v klidu, tam máme využití asi 10 giga z 32, takže pohoda. Já jsem spokojený, napište mi vaše reakce, vaše názory třeba na tu bednu, protože i přesto, že světýlka a tuhle to už úplně nemusím, tak tady to RGBčko mi přijde decentní, nastavil jsem si to do bílý barvy, protože to ladí s klávesnicí. A vypadá to pěkně. Jsem spokojený, počítač se mi líbí. Malilinký mínus je, že je... Malilinký mínus je, že je trošičku hlučnější, ale když vám manželka zapne kávovar, tak je to úplně irrelevantní.